Dobrý den. Mosty mají v dopravě výjimečné postavení. Spojují a byly odjakživa symbolem stavitelské a architektonické dovednosti. Most mezi Kamzíkem a Koníkem je poetický název, který napovídá, že procházet se bude ze Slezské Ostravy na Moravskou a naopak. Čím vším bude tento most ještě zajímavý, to už se dozvíte v dnešním díle našeho seriálu Doprava Moravskoslezského kraje. Mosty mají mezi stavbami zvláštní výsostné postavení. Bez ohledu na dobu, ve které vznikaly, byly vždy vrcholem technických možností a umu jejich stavitelů. Mnohdy jsou města samotná charakterizována svými mosty. Obyvatelé i návštěvníci města často směřují právě k mostům. Rodiče je ukazují svým dětem a vysvětlují na nich síly, které přenášejí. Říká o mostech jeden z nejuznávanějších současných českých architektů, profesor Roman Koucký. Moravskoslezský kraj má 1135 mostů. Staráme se o ně, myslím si, velmi dobře, protože vlastně 4/5 těch mostů jsou ve výborném stavu, ale bohužel 1/5 těch mostů je ne v moc dobrém stavu. A protože opravujeme tak zhruba 20 až 30 mostů ročně, tak to bude ještě dlouho trvat, než všechny ty mosty dostaneme do toho stavu, ve kterém je chceme mít. Jedním z mostů, které nyní nutně potřebují opravu, je ostravský most přes řeku Ostravici. Most vyšel jako špatný, protože tam jsou trhliny v nosných konstrukcích, takže nám revizák doporučil demolici a výstavbu nového mostu. A protože jsou to dva mosty, protože tam čtyřprouda silnice a už není nutný takový provoz, tak jsme přistoupili na to, že budeme stavět jeden most. A do toho se už vložila potom Ostrava, i která řekla, že by rádi, aby ten most vypadal trošičku architektoničtěji než ten náš. Město Ostrava totiž chtělo most nejen jako dopravní prvek, ale také jako promyšlenou součást městského veřejného prostoru. Slovo dalo slovo a dohoda je na světě. My zaplatíme samozřejmě stavbu nového mostu standardního, nebo respektive nebudeme platit, ale dáme asi Ostravě dotaci, nebo já ještě nevím, jakou formou prostě to financování by bylo, ale bude to částka, která by nás stála na vybudování standardního nového mostu dvouproudého pouze. Ostrava pak bude platit ono architektonické řešení, které z mostu udělá další ostravský fenomén. Jako autora návrhu vybralo město profesora Romana Kouckého. Jehož profesní záběr sahá od pedagogické činnosti přes územní plánování až k vlastní projekční činnosti. Dlouhodobě se zabývá také navrhováním mostů a ten ostravský nazval mezi Koníkem a Kamzíkem. Jsou to znaky městských částí nebo historických ostravských měst, Slezské Ostravy a Moravské Ostravy. Samozřejmě u každé té architektonické úlohy prostě člověk hledá souvislosti, hledá ten kontext a vůbec, kde se nachází, a přišlo nám to vlastně jako jedna z těch klíčových, podstatných věcí, že spojujeme dvě Ostravy mezi sebou. A tím, že ty znaky a ty vlajky jsou si tak jako vlastně podobný, tak jsme si řekli, že to můžeme připomenout a že to můžeme na tom vlastně postavit. Podoba mostu upoutá určitou neformálností tvarů. Chtěli jsme, aby to nebylo takový jako těžký, aby byl vlastně ten most takový, aby měl tu tíži v té své lehkosti a možná i hravosti, proto je ten most vlastně postavený na výtvarném návrhu, ale protože nejsme zase naivní, tak je velmi pečlivě ten tvar propočítaný, to znamená, že každá ta diagonála, tak jak tam je, tak má svoje místo a svoje opodstatnění v tom celku. A snažili jsme se, protože ten most je krátký, 80 metrů rozpětí je vlastně malej most, tak jsme se samozřejmě snažili udělat to tak, aby jsme nepoužívali žádný složitý konstrukce, žádný předpětí, nic takového, co se musí zase v té údržbě neustále hlídat. A jedná se o úplně obyčejnou železnou příhradovou konstrukci v podstatě. I laiky v návrhu upoutá použití skla. To sklo je velká otázka samozřejmě, protože není to úplně mostní materiál. Na druhou stranu zadáním bylo udělat most městský a udělat most takový, aby do té periférie vlastně vnesl ten městský život. Na druhou stranu není to mostní materiál, tak jak jsem říkal, ale na druhou stranu neznamená to, že už se na těch mostech nepoužívá. V mnoha případech už na lávkách ty skleněné zábradlí jsou a my jsme to viděli jako jednu z možností
vlastně udělat zase ten krok maličko dopředu. A hlavně zdůrazňuju, já jsem přesvědčen o tom, že z mostu musí být vidět dolů na řeku, a proto jsme vlastně tu horní část zábradlí, no to není tak, že to je celý zábradlí, to je jenom horní část, udělali skleněnou. Sklo není jediným překvapivým prvkem. Nad vodou řeky by se měl také v pravidelných intervalech objevovat oheň. Je zvláštní, jak ta Ostrava se transformuje, proměňuje, jakým způsobem vlastně dokázala úplně zrušit vlastně tu paměť té Karoliny. Jo, že vlastně to místo je opravdu úplně vyčištěný. A kromě toho Trojhalí tam není žádná památka na ty největší pece, které vůbec v Česku stály. A tak nám přišlo jako docela zajímavý tam ten oheň zase nějakým způsobem vrátit. Na tento pěkný most si ještě chvíli počkáme, ale v Moravskoslezském kraji samozřejmě vzniká spousta dalších. Teď byl dokončený most v Rýmařově, samozřejmě opravujeme most na Opavské ulici směrem ke Svinovským mostům. V letošním roce, to je oprava ale na 2 roky, takže v letošním roce se opraví 1/2, pak bude technologická přestávka a budeme pokračovat v dalším roce příští rok a ta oprava bude dokončena až příští rok. A jinak dokončil se most nebo dokončuje se most ve Vrbně pod Pradědem. S dopravním magazínem Moravskoslezského kraje se teď už tradičně přesuneme do studia, kde si budeme povídat s naším hostem o projektu s názvem Na kole jen s přilbou. Ten apeluje na příznivce cyklistiky, kteří patří k nejzranitelnějším účastníkům silničního provozu, aby si chránili zdraví i život. Dlouhodobým partnerem tohoto projektu je Policie České republiky. Vítám vás ve studiu dopravního magazínu Moravskoslezského kraje. I dnes tady máme zástupce Policie České republiky. Je to preventistka nadpraporčice Marika Jeličová. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. A dnešním tématem bude účastník silničního provozu, který jede buď na kole, nebo na koloběžce. Já tady mám na kole jen s přilbou a když to všechno rozbalím, tak získám cyklomapu. Můžete mi něco říct o tomto preventivním programu? Určitě, samozřejmě. Tento program, který se jmenuje Na kole jen s přilbou, už z toho názvu můžeme poznat, čeho se týká. Je to projekt celorepublikový, který se realizuje především v letních měsících a je zaměřený na používání bezpečnostních prvků cyklisty. A hlavním tím bezpečnostním prvkem je přilba, ochrana přilba na hlavu. Takže tato akce především upozorňuje, snaží se nabádat dospělé cyklisty, kteří ze zákona už nemají povinnost nosit přilbu, tak účelem je upozorňovat i tyto dospěláky, kteří povinnost nemají, aby i přesto tu přilbu nosili a mysleli tím na své zdraví. Jo. Cílem této akce je vlastně eliminovat nebo snižovat následky nehod v silničním provozu cyklistů. Kdybyste nám mohla stručně připomenout, jak to tedy podle zákona je? Podle zákona má povinnost nosit ochranu hlavy, ochranou pomůcku hlavy, cyklistickou přilbu, povinnost osoba do 18 let. Tudíž dospělé osoby tuto povinnost ze zákona nemají, je to dobrovolné. Ale jak jsem říkala, ta snaha té prevence je, aby ti lidé dbali na své zdraví, na svůj život, protože hlava je při tom cykl sportu vlastně nejzranitelnější a ty úrazy pádu z toho kola jsou často na tu hlavu. Já mám pocit, že v podstatě v přilbách už vidím téměř každého cyklistu, že se to zlepšilo. Máte vy nějakou nehodovost? Našla jsem si data ze statistiky a ty nám říkají, že v roce 2020 se stalo na území České republiky konkrétně 4204 nehod s účastí cyklistů. Jo, a z těchto, nebo v těchto, při těchto nehodách zemřelo 40 těch cyklistů. Mm-hmm. A máte vy i nějakou statistiku, kdy evidujete, zda neměl přilbu na hlavě cyklista? Tady ty data máme taky. Konkrétně za posledních 10 let. V roce 2011 při těch nehodách 73% cyklistů nemělo přilbu a za 10 let, v roce 2020, už těch procent bylo 58, kdy ti cyklisté přilbu neměli. Tudíž je tam jakoby z toho
pozitivní nárůst. Pozitivní nárůst těch uživatelů, těch ochranných pomůcek, což je dobře. Určitě. Já ještě trendem v poslední době jsou elektroběžky, koloběžky, elektrické koloběžky. Kdybyste nám řekla, vlastně, co tady musí mít, protože taky je to účastník silničního provozu, jaké vybavení ti lidé mají mít na těch elektroběžkách? Elektroběžky, elektrokoloběžky nebo elektrokola, říkáme tomu elektroverze. Pro koloběžkáře platí stejné povinnosti v tom silničním provozu jako pro cyklistu. A co spoustu lidí neví, i ta elektrokoloběžka nebo koloběžka verze bez elektropohonu musí mít nějakou jednoduchou povinnou výbavu. Jsou tam dvě na sobě nezávislé brzdy, odrazka vepředu bílé barvy, odrazka červené barvy vzadu a odrazky oranžové barvy vlastně v těch kolečkách té koloběžky. A přilby? Přilby na koloběžku ano. Takže tam platí stejný režim jako na kole? Ano, jako pro cyklistu. Dobře, já vám moc děkuji za dnešní studio. Těším se, že se uvidíme u dalšího z témat. Mějte se pěkně a uvidíme se v příštím magazínu Doprava Moravskoslezského kraje. Hluboký dlouhodobý smutek, útlum myšlení i chování, ztráta zájmu o to, co člověka dřív těšilo, a neschopnost prožívat radost. Tak se projevuje deprese, vážné psychické onemocnění, které podle psychiatra Jana Cimického může postihnout každého. Zdá se, že ta populace, tak jak ta civilizace se vyvíjí, k těm depresivním stavům vede daleko častěji. V době, kdy já jsem studoval, tak se říkalo, že v populaci je asi 0,5% depresí. Dneska se oficiálně uznává, že s depresí se setkává až 20% obyvatel, kteří alespoň jednou v životě nějakou depresi zažili. Imunní vůči této nemoci nejsou podle doktora Cimického ani lidé, které okolí vnímá jako baviče. Já jsem zažil i to, že prostě řada slavných komiků se léčila z depresí. Dokonce profesor Vondráček mi kdysi přiznal, že do jeho ambulance přišel třeba i Vlasta Burian, ale Ferenc Futurista byl, že Miloš Kopecký, který trpěl depresemi, a Vlastimil Brodský a další, kteří prožívali někdy takovéhle stavy hlubokého smutku. U středně těžkých stavů člověk není schopen chodit do práce. Pacienti s těžkou formou nemoci se ani nezvládají o sebe postarat. Odbornou pomoc je ale třeba vyhledat daleko dříve, když smutek a sklíčenost trvají déle než 2 týdny. Často je provázejí další symptomy, jako jsou úzkost a nespavost. Když se to dostane až do téhle fáze, tak to vždycky vyžaduje, aby se s tím již prostě zabýval odborník, lékař, psycholog nebo psychiatr, který může toho člověka v tomto okamžiku vlastně doslova zachránit. Deprese totiž, a to je také věc, kterou musíme tady na tomhle místě říct, to není něco, nad čím se mávne rukou. Nelze člověku, který má opravdu takovouhle depresi, to rozmluvit, říct člověče, co blázníš, když ti nic nechybí, že jo. To nepomůže. To je asi jako kdybychom člověku, který je v diabetickém komatu, říkali člověče, vstaňte, nechrčte, neležte tady. To prostě nejde. A velice často se může stát, že u té hluboké deprese ti lidé vidí jako jediné východisko to, že si vezmou život. Léčba této nemoci je vždy dlouhodobá. Pomáhají antidepresiva, někdy i v kombinaci s psychoterapií. Antidepresiva nejsou návyková a je možné je užívat po celý život.